souboj. Dobří, tak jeden. Jdeš blíž ale. Ne, však to musí být long. Jo, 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 jo. Tak proč mu hejbá? Oh. Já mu dám ten. Počkej, počkej. Dobrý. Mám ju, mám ju. Já ju mám. Já ju mám. Já jsem ho získal, ty vole. Toto bylo dobré. To mi domáš u mě.